Trhů před Vánocemi není nikdy dost. Na těch skautských najdete ale úplně všechno. Od vánočních stromečků, cukroví, dětských výrobků. A ještě k tomu přispějete dětem. Jsme na pravidelných skautských trzích. Já mám u mikrofonu Matyáše Kabeše alias Kvida, šéfa mimoňských skautů. Ahoj. Ahoj. Tak, za námi jsou stromky, ale to, co teď ještě diváci nevidí, je to, co je všude kolem nás. Co tady vlastně můžeme najít? Tak všechno to, co se tady nachází na prodej, jsou to výrobky, které vyráběly děti, vyráběly je na schůzkách a prodávají je třeba jako oddíly, aby si vlastně oddíly třeba přilepšily na tábory, na výpravy. A jsou tu i výrobky, které vyráběly děti doma a prodávají si je a vlastně peníze jim zůstávají, nikdo jim je nebere a za to si můžou třeba nakoupit něco od Ježíška pro svoje rodiny. Předpokládám, že všechno to má vánoční tématiku. Co vlastně tady můžeme koupit? Protože teď jsme to tak zobecnili, tak něco konkrétního, než se půjdeme podívat. Tak já jsem se tady snažil teda proběhnout všechno, ale je tady dost lidí, takže to je docela jako náročný projít ty stánky. Ale jsou to většinou vánoční ozdoby jako svícínky, ozdoby na stromeček, jsou tady i nějaké dobroty vánoční, medovina, jsem tady zahlídl, že tady je med, svíčky z medu a tak dále. Našla jsem i kapra, za námi stromky. Kapra máme letos, protože máme trhy těsně před Vánoci, takže kapru se letos prodává dost, protože to je čerstvé a stromky to trošku letos nejde, protože ty trhy tím, že jsou takhle před Vánoce, už si každý pro jistotu stromek zařídil, ale to tu najdete taky. A zajímá mě betlémské světlo. Když jsme vcházeli, tak je tam cedulka, hoří tam světýlko, protože trhy a Vánoce obecně nejsou jenom o tom, že si něco nakoupíme, dáme si Ježíška, ale že se taky Ježíš narodil. Vy jako skauti pravidelně přivážíte betlémské světlo a mě by zajímalo, jak to funguje. Tak, letos jsme si pro betlémské světlo dojeli k českolipským skautům. Světlo rozdáváme každý rok, akorát letos to vyšlo na trhy, protože dřív trhy bývaly trošku dřív a to ještě světlo nepřijelo do Čech z Vídně. Takže letos ho máme, neudělali jsme úplně oficiální kampaň, protože jsme netušili, jestli pro něj pojedeme nebo ne, ale před dvěma lety, tuším, jsme vyhráli dokonce s fotografií jednou z betlémského světla, že mohli dva členové z našeho skautského přístavu jet přímo do Vídně pro světlo, ale z organizačních důvodů, protože ta Vídeň byla z ruky a bylo to s přespáním, tak jsme vlastně pro to světlo jeli až do Prahy potom. Mají o to lidé zájem, chodí si pro světlo? Lidé si chodí pro světlo, dokonce holky dělali takovou aktivitu, když mají 23. prosince vánoční schůzku, tak když skončí, tak chodí se světlem po městě a rozdávají takhle známým a kdo si třeba řekne, tak rozdávají betlémské světlo a je o to docela veliký zájem. Tak a vraťme se k trhům, k výdělkům. Co si za výdělek koupí, nemyslím děti, ale myslím ty samostatné oddíly? Samostatné oddíly většinou to je tak, že si oddíl dovybaví, vezmu to takovým těm táborem, takový ty věci, co se používají na tábor, jako papír, nůžky, lepidlo a tak dále. Pokud to jsou nějaký třeba občas větší peníze, dokoupí se třeba nádobí do oddílu, ale jsou to opravdu spíš peníze na takovou tu přilepšenou nebo na vánočních schůzkách, které má každý oddíl, tak se třeba nakoupí věci na salát, na řízek, aby si udělal takovou tu hezkou vánoční večeři. Jsou to jediné trhy v roce nebo existují třeba i velikonoční? Ne, děláme jenom skautské trhy, doufám, že tradice se líbí, je tady čím dál tím víc lidí, takže já doufám, že i do budoucna ty trhy udržíme, ale jiné trhy neděláme.